Vážení a milí posluchači, pěkné a příjemné středeční odpoledne vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Než se dostanu k přehledu dnešních zpráv, které budou o něco kratší, než jsou obvykle, tak vás potřebuji seznámit s jednou důležitou technickou záležitostí. Studio Berlín Svobodného rádia má nové telefonní číslo studiového telefonu, které zní 734 807 379. Já ho zopakuji: 734 807 379. Na toto číslo můžete dnes, protože aby jsme to i vyzkoušeli, po tu část pořadu, kdy budou probíhat zprávy, psát SMSky, a vzhledem k tomu, že máme velice závažnou a důležitou poslední zprávu, která se týká zatčení, takového velice neobvyklého zatčení německého právníka Rainera Fulmicha, a to v Mexiku, tak závěrem našeho pořadu dám prostor i vám, našim posluchačům, abyste do studia mohli zavolat. Takže nové telefonní číslo je 734 807 379. No a nyní přejdeme k přehledu dnešních zpráv. Energetický odborník varuje, ceny energií budou i nadále růst. Teror vůči motoristům vyšel jen v Berlíně na 15 milionů eur. Berlínská policie strávila v akci proti klimatickým aktivistům téměř 300 tisíc hodin. Švédsko, Norsko, Dánsko, Island a Finsko přijímají naprosto radikální opatření. To se týká deportací. Severské země plánují společnou repatriační politiku. Maroko to naopak vzkazuje Německu. Sami potřebujeme inženýry a lékaře. Německá ministryně vnitra Nancy Faeserová chce do Německa přivést kvalifikované pracovníky z Maroka. Ceny ropy by mohly prudce vzrůst. Evropská unie měla mimořádné zasedání. Evropě totiž hrozí na zimu nedostatek benzínu a nafty. Mike Johnson chce předvolat Huntera Bidena k soudu. Dostatečné důkazy pro obžalobu Joea Bidena jsou již nashromážděny. No a pak se podíváme opět do Německa, protože se občanům v Německu začaly zabavovat byty. CDU podporuje zabavování bytů pro migranty. No a jak jsem říkal, Fulmich pracoval na projektu Druhý Norimberg. Svobodný právník Rainer Fulmich byl zatčen německou vládou v Mexiku. Takže na tuto zprávu potom se budu těšit, pokud budete chtít, na telefon číslo 734 807 379, tak se budu těšit na tomto čísle na vaše telefonáty. Jdeme na první zprávu. Energetický odborník varuje, ceny energií budou i nadále růst. Německý energetický odborník Hans-Günther Appel kritizuje skutečnost, že se navzdory vážným a nyní i viditelným důsledkům energetický obrat stále prosazuje. Appel varuje před nadále rostoucími cenami energií. Navzdory drahé a nedostatkové energii a migraci průmyslu se ve jménu záchrany světového klimatu nadále prosazuje cenový a energeticky škodlivý obrat. Každému, kdo kriticky zpochybňuje energetickou přeměnu, by již mělo být jasné, že je s každým krokem dražší. Bez zvýšení dotací to hold nepůjde.
Kde se však mají vzít peníze, když ekonomika přestává být konkurenceschopná, a to kvůli vysokým nákladům na energie, a příjmy nadále klesají? Společnost BP, což je British Petroleum, a Total, proto pozastavili své plány na výstavbu více než 1000 větrných turbín v Baltském a Severním moři. Totéž se děje v Anglii a na východním pobřeží USA. Investoři se zjevně obávají vysokých ztrát, pokud nebude možné nadále vyplácet státní dotace. Zákon přechodu na novou energii, nebo zákony přechodu na novou energii porušují fyziku. Evropská unie a německá vláda prosazují přechod na novou energetiku. Zákony o ní schvalují rudozelení poslanci s pomocí FDP, i když porušují elementární fyzikální zákony. To znamená, že nejsou vymahatelné, i když přitahují libovolné množství dotací. Zásobování energií vodíkem je toho vynikajícím příkladem. Dalším je zákon o energii ve stavebnictví, takzvaný GEG, známější jako zákon o vytápění, o kterém jsme v našem rádiu hovořili již mnohokrát. Majitelé domů mají své otopné systémy přestavět na tepelná čerpadla a více izolovat obvodové stěny. Přestavby vyžadované zákonem využívají z velké části fosilní energii, především ropu pro pohon strojů a uhlí pro výrobu kovů. Úspory energie lze očekávat nejdříve po 10 letech. Do té doby se bude kvůli zákonu o vytápění spotřebovávat více energie. Z hlediska nákladů to vypadá ještě hůře. Náklady na přestavbu ve výši více než 50 000 eur na jeden byt se díky úsporám nákladů na vytápění zaplatí až po 50 letech. Pokud se k tomu připočtou úroky, není možné je splatit. To znamená, že majitel bytu je ekonomicky vyvlastněn. Po masivních protestech vstoupí části zákona o vytápění v platnost až později. O jeho změně nebo dokonce zrušení se však nemluví. Zdvojnásobení dálničního poplatku a jeho rozšíření na nákladní automobily nad 3,5 tuny spolu se současným zvýšením daně z pohonných hmot o 10 na 40 eur za tunu CO2 v příštím roce povede taktéž k výraznému zvýšení nákladů na dopravu. Očekává se, že ceny potravin vzrostou o 10%. Další zdražování donutí mnoho podniků podnikání jednoduše vzdát. Ve Francii by taková regulace vedla k zablokování všech hlavních silnic kamiony. Dočkají se Němci téhož v Německu? Cena CO2 má velmi špatný vliv. Podle představ zelených dobrodinců učiní fosilní energii nedostupnou. Zásobování naší tedy německé průmyslové země energii by pak bylo založeno na větrné a solární energii, které jsou závislé na počasí. Jak má tato kolísavá elektřina, kterou nelze ani plánovat, ani regulovat, říká se tomu takzvaná falešná energie, vybudovat stabilní elektrickou síť je tajemstvím zákonodárců. Stabilizace sítě pomocí zeleného vodíku je naprostá utopie. Náklady a energetické ztráty na výrobu, skladování a opětovnou výrobu zeleného vodíku jsou neudržitelné. Ceny CO2 prudce zvyšují náklady na energii. Náklady na emise ve výši 10 eur za tunu CO2 zvyšují primární náklady, takzvané náklady bez zisku na elektřinu z elektráren o 1 cent za kilowatt hodinu. To je přibližně 20%. Paliva jsou dražší přibližně o 4 centy za litr, 2,5%. U zemního plynu je to o žádná celá 3 centu za kWh, 3,5%. A základem pro procentní podíly u paliv a zemního plynu jsou konečné ceny, které platí spotřebitel. Zelená spolková vláda plánuje zvýšit daně z CO2 až na 300 eur za tunu.
Každý si může sám spočítat, jaké ceny pak bude muset platit. K tomu je vždy třeba připočítat daň z přidané hodnoty. No a samozřejmě ceny energií v Německu se odrazí i na cenách energií v České republice, to je naprosto jasné. Takzvaní odborníci se domnívají, že zachycováním CO2 a jeho vtlačováním do hlubokých vrstev země by se mohla elektřina z elektráren na fosilní paliva opět zlevnit, protože by pak nevznikaly žádné náklady na emise CO2. Při bližším zkoumání se však ukáže, že je to nesmysl. Energie potřebná k zachycení CO2 ze spalin, jeho zkapalnění, přepravě a stlačení spotřebuje zhruba 50% výkonu elektrárny. Tento nápad vyžaduje dvojnásobný výkon elektrárny a dvojnásobný příkon paliva. Energie se plýtvá ve velkém měřítku. Německý ministr Habeck, zodpovědný za hospodářství, se chce držet rostoucí ceny CO2. Dvouciferné miliardové výnosy mají plynout do Fondu pro klima a energetiku, který je přidělen jeho ministerstvu. Z tohoto fondu se platí dotace na falešnou energii a mnohé programy na prosazení energetické transformace. Celkem je v něm k dispozici více než 50 miliard eur ročně. Stále dražší přechod na novou energetiku je dále hnán stále většími energetickými ztrátami. O energetické účinnosti nemůže být ani řeč. S výstavbou dalších falešných elektráren je v době, kdy fouká silný vítr a svítí slunce, k dispozici stále více elektřiny, která převyšuje poptávku. Aby nedošlo k přetížení sítě, musí se přebytečná elektřina draze likvidovat, což způsobuje tzv. Záporné ceny na burze. Podle seznamu Rolfa Schustera Vernunftkraft tomu tak bylo letos více než 190 hodin. Náklady na likvidaci výrazně přesahují 100 milionů eur. Ke zvýšení nákladu na elektřinu přispívá i nevyužitelný přebytek elektřiny. Největší část tedy německých nákladů na energii tvoří státní poplatky a ztráty energie, stejně tak jako i u nás v České republice. Ty ztráty energie jsou trošku nižší, protože my máme stále svoji vlastní energie z jaderných elektráren. Kromě přímých daní jsou to především dotace, které podporují a pohánějí tento energetický obrat. Energetický obrat je hlavním faktorem ovlivňujícím náklady. Bez něj by se náklady snížily o více než polovinu a Německo by bylo opět globálně konkurenceschopné. Přesto se podle zpráv v médiích většina Němců stále domnívá, že energetický obrat je nezbytný pro záchranu světového klimatu. Profitující z energetické přeměny odvedli dobrou práci. Kritickému myšlení brání indoktrinace a rozdmíchávání strachu z konce světa. Takto mohou i nadále vydělávat. Proč vám tuto zprávu říkám? Protože tato zpráva, tato velice kritická a pravdivá zpráva, vyšla, nebo je zveřejněna, pardon, v PDF formátu i na samotných stránkách spolkové vlády. Jdeme na další zprávu. Nyní se podíváme výše na migraci, protože na rozdíl od českého ministra vnitra, pana Rakušana, který urputně hájí evropská řešení v otázkách azylu a migrace, tak severské země se vydaly úplně jiným směrem a vědí moc dobře proč. Švédsko, Norsko, Dánsko, Island a Finsko přijímají radikální opatření. Jedná se o deportace. Severské země plánují společnou repatriační politiku. Severské země Švédsko, Norsko, Dánsko, Island a Finsko se na krizovém zasedání v Kodani dohodly na společných krocích pro deportaci migrantů, kteří do země vstoupili nelegálně. Skandinávské země
Island a Finsko se ujímají vedení ve změně migrační politiky. Na začátku bylo Dánsko. Od nástupu nové vlády ve Švédsku vane i zde migrační vítr z jiného směru. Problém migrace se tam už dávno vymkl kontrole natolik, že Švédsko dokonce uvažuje o nasazení armády, která by policii pomáhala vymáhat právo v migrantských ghetech. Částečně je tento plán již ve Švédsku realizován. No a severské země řeší tedy deportace ilegálních imigrantů. Nyní severské země řeší problém deportace nelegálních migrantů a odmítnutých žadatelů o azyl. Na krizové konferenci v Kodani se Švédsko, Norsko, Dánsko a Finsko dohodli na společném postupu, jak informoval německý mainstreamový deník Die Welt. Severská aliance chce společně organizovat deportační lety za účelem navrácení nelegálních migrantů a přistěhovalců bez povolení k pobytu do zemí jejich původu. Severské státy se také chtějí pravidelně scházet a vypracovávat repatriační programy. A závěrem, Dánsko si dokonce stanovilo cíl snížit počet žadatelů o azyl na nulu. U migrace a azylu ještě zůstaneme, protože Maroko vzkazuje Německu. Sami potřebujeme inženýry a lékaře. Německá ministryně vnitra Nancy Faeserová chce do Německa přivést kvalifikované pracovníky z Maroka. Maroko by mělo pomoci zastavit nelegální migraci z Afriky do Evropy. Na oplátku chce Německo marockým odborníkům usnadnit příchod do Německa. Maročané jsou však skeptičtí. Sami totiž potřebují kvalifikované pracovníky. Křečovité hledání imigrantů z afrického kontinentu do Evropy je stále absurdnější. Německá ministryně vnitra Nancy Faeserová se snaží s Marokem vyjednat dohodu. Maghrebský stát na severozápadě Afriky má pomoci zastavit nelegální migraci z Afriky do Evropy. Na oplátku by Německo mělo usnadnit příchod kvalifikovaných pracovníků z Maroka do Německa, což má ale jeden háček. Maročané dávají totiž jednoznačně najevo, že kvalifikované pracovníky, jako jsou inženýři a lékaři, potřebují v zemi sami, jak informuje německý Tagesthemen. A zde vidíme stejný problém, jako například při Scholzových návštěvách Keni nebo Nigérie. Všechny tyto africké země potřebují vlastní kvalifikované pracovníky. Všechny tyto země totiž trpí vysokým počtem obyvatel s nízkou mírou gramotnosti. Často je zde nedostatek školících míst. Každý schopný pracovník je na místě potřeba. Do Evropy přicházejí z Afriky většinou lidé, kteří ve svých domovských zemích nevidí žádnou pracovní perspektivu. Jak mají najít perspektivu v Evropě? Nebo mají být do země přivezeni jako levná pracovní síla, aby se snížily mzdové náklady? A nyní ke zprávě, která se týká celé Evropy, a to i České republiky. Ceny ropy by mohly prudce vzrůst. Mimořádné zasedání Evropské unie. Evropě hrozí nedostatek benzínu a nafty. Evropa by mohla být kvůli situaci na Blízkém východě postižena problémy s dodávkami více než Amerika. Problémy by mohlo způsobit zejména zablokování Hormuzského průlivu v Perském zálivu.
Evropa nemá dostatečné zásoby nafty a benzínu. Podle zprávy tiskové agentury Reuters se před několika dny konalo mimořádné zasedání v Evropské unii. Jednalo se o tom, že Evropa nemá dostatečné zásoby nafty a benzínu na zimu a že by ceny mohly enormně vystřelit vzhůru. Politická situace na Blízkém východě by se mohla zhoršit. Pokud by byly zablokovány obchodní cesty přes Hormuzský průliv u vstupu do Perského zálivu a Suezský průplav, Evropa by čelila značným problémům. Evropská unie plánuje další diverzifikaci svých zdrojů surovin, aby byla méně zranitelná. Situace na Blízkém a Středním východě připomíná situaci za Jomkipurské války přesně před 50 lety. I tehdy se v důsledku krize vyskytly problémy s dodávkami ropy. Jednotlivé státy Evropské unie byly vyzvány, aby si vytvořili dostatečné zásoby. A nyní se podíváme do Spojených států amerických. Mike Johnson chce předvolat Huntera Bidena k soudu. Dostatečné důkazy pro obžalobu Joe Bidena jsou na světě. Nový předseda sněmovny reprezentantů USA Mike Johnson označil za velmi pravděpodobné, že důkazy proti Joe Bidenovi jsou dostatečné pro impeachment a možná bude chtít předvolat prezidentova syna Huntera Bidena. Dostatek důvodů pro impeachment je tedy na světě. Republikáni ve sněmovně reprezentantů pod vedením Johnsonova předchůdce Kevina McCarthyho zahájili předběžné vyšetřování řízení o impeachmentu proti údajně skorumpovanému a dementnímu prezidentovi USA. Nový předseda sněmovny reprezentantů USA, louisianský republikán Mike Johnson, v rozhovoru pro Seana Hannityho ze stanice Fox News označil za velmi pravděpodobné, že se Joe Biden dopustil přestupků, které jsou dostatečným důvodem právě pro impeachment. Cituji, důvod, proč jsme nyní přešli k vyšetřování impeachmentu prezidenta, je ten, že pokud tam důkazy skutečně vedou, jak se zdá, pak se s největší pravděpodobností jedná o přestupky impeachmentu. To řekl Johnson. Maria Bartiromová z Fox News se Johnsona zeptala, zda předvolá prezidentova syna Huntera Bidena. Zkoumáme to. Myslím, že mimořádné situace si žádají mimořádná opatření, a to je možná opožděné. Sněmovna reprezentantů může prostou většinou hlasů poslat případ impeachmentu k formálnímu projednání do Senátu. Tam je však k impeachmentu zapotřebí dvoutřetinové většiny. V historii USA dosud Senát žádného prezidenta z funkce neodvolal. Ačkoliv se tedy zdá nepravděpodobné, že by řízení o impeachmentu proti Joe Bidenovi v Senátu uspělo, republikáni by mohli následovat příkladu demokratů a udělat z toho ve volebním roce politické divadlo. Johnson na druhou stranu odmítl, že by šlo o čistý předvolební tah. Citát, nepoužíváme impeachment ke stranickým hrám, jak to demokraté dvakrát udělali proti Donaldu Trumpovi. Budeme se řídit zákonem a ústavou a myslím, že oba tušíme, kam by to mohlo vést, ale necháme důkazy mluvit sami za sebe. Těším se, až je v následujících dnech a týdnech předložíme a ukážeme americkému lidu, proč přesně podnikáme další kroky a kam směřujeme. To řekl Johnson Marii Bartiromo. A pokračoval.
Myslím, že americký lid má právo na odpovědi a myslím, že naše podezření ohledně toho všeho, důkazy, které jsme dosud shromáždili, potvrzují to, čeho se mnozí z nás obávali, možná naše nejhorší obavy. Jak s oblibou říká poslanec Jamie Comer, bankovní důkazy nelžou. Těch důkazů už máme spoustu. Chystáme se tuto hádanku vyřešit a uvidíme, kam to povede. No, $20 milionů od společností z Číny, Ruska, Kazachstánu, Rumunska a Ukrajiny. Dne 8.9.2023 zveřejnil předseda sněmovního výboru pro dohled James Comer, což je republikán z Kentucky, dokumenty, z nichž vyplývá, že 9 členů Bidenovy rodiny obdrželo nejméně $20 milionů od společností z Číny, Ruska, Kazachstánu, Rumunska a Ukrajiny. Podle výzkumníka v oblasti korupce Petra Schweitzera obdržel Hunter Biden nejméně $31 milionů od jednotlivců a společností v Číně, přičemž všichni mají úzké vazby na Ministerstvo státní bezpečnosti. V červenci senátor Chuck Grassley zveřejnil záznamy FBI o manažerovi ukrajinské plynárenské společnosti Burisma Mikolovi Sločevskému, podle nichž Joe i Hunter Bidenovi obdrželi od Burismy každý $5 milionů. Jako viceprezident Biden využíval svou kancelář ke komunikaci s obchodními partnery Huntera Bidena ohledně Hunterovy role v ukrajinské společnosti Burisma. Nedávná odhalení ukázala, že Joe Biden komunikoval se svým synem o jeho obchodních transakcích ve více než 5000 e-mailech, a to pod přezdívkou Robinware 456 z falešných účtů, aby se vyhnul odpovědnosti za oficiální transakce. A nyní k událostem opět v Německu, které by se mohly díky masové migraci do Evropy začít dít i u nás. Ve Německu se totiž občanům zabavují byty. Německá CDU podporuje zabavování bytů pro migranty. Generální tajemník CDU severního Porýní-Vestfálska a poslanec spolkového sněmu Paul Ziemiak obhajuje ve vysílání veřejnoprávní německé televize v pořadu Markuse Lance z 24. října zabavování bytů pro migranty ve svém volebním obvodu. AfD se proti vyvlastňování ostře vyhrazuje. Generální tajemník CDU a poslanec spolkového sněmu, tedy za severní Porýní-Vestfálsko, Paul Ziemiak, obhajoval 24. října v pořadu Markuse Lance zabavení bytů pro migranty ve svém volebním obvodu a mluvčí pro stavební politiku parlamentní frakce AfD Mark Bernhard k tomu uvádí. Cituji. Je skandální, když poslanec CDU Ziemiak schvaluje, že v jeho volebním obvodu superangažovaný starosta zabavuje byty pro migranty. Svědčí to o naprostém selhání spolkové vlády a odhaluje to, jakou službu zertů platí CDU, která propaguje deportaci a ochranu hranic, ale nezákonně pomáhá bránit odchodu 300 tisíc lidí, kteří jsou povinni opustit zemi. Dosud byly zabaveny prázdné byty v severním Porýní-Vestfálsku. Lze se obávat,
že v dalším kroku by mohly být postiženy i obydlené byty. Ve spolkovém sněmu již probíhají snahy o takzvanou výměnu bytů. Pokud budou zemské vlády, vedené CDU a SPD, takto pokračovat, hrozí důchodcům mimo jiné rekvizice jejich bytů a přestěhování. V klasickém filmu Doktor Živágo musel člověk bolestně sledovat, jak komunisté rekvírují obytné domy a vyvlastňují jejich majitele. To se v Německu nesmí dít. Parlamentní frakce AfD se zavazuje chránit státní hranice a deportovat ty, kteří musí zemi opustit. Tím se chrání i obytný majetek. Protože majitelé nesmí být nuceni přijímat migranty a důchodci nesmí být násilně vystěhováváni ze svých domovů. Jinak já jen připomenu, je to událost tuším z minulého roku, také jsme o tom informovali, že například v Berlíně byl kvůli nedostatku ubytovacích kapacit pro přistěhovalce, tedy imigranty, vystěhován dům důchodců a tyto prostory byly tedy poskytnuty těmto žadatelům o azyl. A nyní jdu k poslední zprávě, ke zprávě dnešního dne. A to z toho důvodu, že protože jsem teďkon byl celkem relativně často v České republice mezi lidmi v rámci různých seminářů a schůzek. A když jsem tu zprávu řekl, tak o tom vůbec nevěděli, ale o tu zprávu je enormní zájem. Skutečně enormní zájem. Takže, vážení a milí posluchači, nyní si podrobně řekneme, co se děje kolem německého právníka Rainera Fulmicha, kterého zřejmě většina vás, posluchačů, zná z doby covidový, kdy on zastupoval a bránil lidi před zlovůlí politického režimu. Fulmich totiž mimo jiné pracoval na projektu Druhý Norimberg. Svobodný právník Rainer Fulmich byl zatčen na příkaz německé vlády v Mexiku. Německý právník Rainer Fulmich, který pracoval na projektu nazvaném Zweites Nürnberg, tedy druhý Norimberg, jehož cílem je postavit před soud pachatele útoku COVID biologickými zbraněmi, jak je Fulmich nazývá, byl o druhém říjnovém víkendu zatčen německými úřady v Mexiku. Fulmich údajně ztratil pas a plánoval navštívit německé velvyslanectví v mexické Tijuáně. Když tam dorazil, čekali na něj německé úřady a odvezli ho letadlem do Mnichova, kde ho následně zatkli. V současné době se údajně nachází ve frankfurtské věznici. Přesné obvinění není v době vydání tohoto článku ještě jasné. Rainer Fulmich je v Německu a USA přijat k výkonu advokacie. Když v osudný pátek vstoupil na velvyslanectví, čekalo na něj 6 mužů, aby ho zatkli. Obvinění, jak zjistila jeho advokátka Dagmar Schoenová, když obdržela oficiální dokumenty, mělo 30 stran. Jednalo se tedy o pečlivě naplánované a provedené obvinění. Obvinění souvisí s tvrzeními Viviane Fischerové, bývalé členky Fulmichova týmu v koronavirovém výboru,
která ho obvinila z finančních pochybení. Obžalobu proti Fulmichovi údajně podepsali tři lidé. Asi nejšílenějším aspektem obvinění je, že peníze, které údajně ukradl, jsou, nebo alespoň byly, na bankovním účtu jedné z těchto tří osob. Redaktor jednoho zpravodajského časopisu, Patrick Wood, který s Fulmichem v minulosti spolupracoval, aby pravda o covidu vyšla najevo, řekl, cituji, vylákali ho na německé velvyslanectví v Mexiku, kde ho unesli. V Mexiku ho nezatkli, protože mezi Mexikem a Německem neexistuje žádná smlouva o vydání osob. Podle článku v časopise Global Research ti, kteří podporují Fulmicha a jeho práci, plánují protesty proti postupu německé vlády. Fulmich stojí v čele International Crimes Investigative Committee, tedy Mezinárodního výboru pro vyšetřování zločinů, který pracuje na odhalování zločinnosti kolem propuštění covidu a mimořádně zločinné reakce, která zachvátila prakticky všechny země světa, včetně objednávání podle Fulmicha tedy toxických injekcí prodávaných jako v uvozovkách vakcíny. Bývalý prezident Asijského institutu Emmanuel Pastrejch v článku pro Global Research uvedl, cituji, chci zdůraznit, že se musíme spojit a podpořit nejen jeho, ale tisíce jemu podobných lidí, kteří se staví proti snahám udělat z vlád loutky korporací, mezinárodních bank a třídy miliardářů, tedy parazitů. Víme to, pokud nezastavíme tuto snahu zničit právní stát na všech úrovních a vytvořit oddělenou sféru, která patří jen velmi bohatým a mocným, má čen globální fašistický systém, který to udělá, až bude moci, a zničí nás přesně tak, jak se o to pokusil v Evropě ve 40. letech minulého století. Chtěl bych také upozornit, že tento pokus o potlačení někoho, kdo se tak usilovně snaží prosadit právní stát a přinést všem pravdu, se děje právě ve chvíli, kdy probíhá pokus o rozpoutání světové války mezi Izraelem a Íránem. Vývoj ve Spojených státech a možná i v mnoha dalších zemích není náhodný, ale je ve skutečnosti paralelní. Jedním je pokus vnutit nám válku jako základ práva, správy a ekonomiky. Druhým je pokus zničit všechny základy právního státu a práv občanů. Pokud nedokážeme pojmenovat zločiny, pokud nedokážeme identifikovat nepřítele, nemohou mít ani krásná slova, ani rychlá akce, žádný pozitivní výsledek. Konec citátu. A nyní k osobě Rainera Fulmicha. Rainer Fulmich se narodil v roce 1958 v Brémách. Je to německý právník a mluvčí nevládní vyšetřovací komise Stiftung Corona Ausschuss se sídlem v Německu. Údajně hrál důležitou roli při dokazování emisního skandálu Volkswagenu a úspěšně zažaloval Deutsche Bank v několika malých hypotečních kauzách, kde dříve pracoval. V roce 2020 začal Fulmich a jeho kolegové dokumentovat to, co považují za porušování zákonů, lékařské pochybení a vědecký podvod v souvislosti s tím, co označují jako skandál COVID-19. No a později se k tomuto případu
vyjádřila nebo napsala článek či zveřejnila zprávu německá mainstreamová média, v tomto případě NDR, Norddeutsche Rundfunk, který informoval o zatčení Rainera Fulmicha následovně. Göttingenský právník Rainer Fulmich byl vyhoštěn z Mexika do Německa, což samozřejmě není pravda, protože Fulmich byl zatčen na velvyslanectví německém v Mexiku a Mexiko, jak bylo řečeno, nemá žádné repatriační dohody s Německem. Když vstoupil do Frankfurtu nad Mohanem, byl vzat do vazby. Na Fulmicha byl vydán zatykač. Státní zastupitelství v Göttingenu 65-letého advokáta vyšetřuje kvůli obvinění ze spronevěry. Jedná se o dary ve výši 700 tisíc eur, které měl Fulmich spronevěřit jako jednatel nadace Corona Comité Foundation, která byla založena v polovině roku 2020. V souladu s tím měl v listopadu 2020 provést platbu ve výši 200 tisíc eur ve 20 transakcích po 10 tisících eurech své manželce, jak dále oznámila obžaloba. V květnu 2021 pak údajně převedl 500 tisíc eur na svůj soukromý účet. Peníze použil s manželkou soukromně, mimo jiné na splacení úvěru na nemovitost. Fulmich údajně odklonil dary jako tehdejší jednatel výboru, takzvaného výboru Korona. Citát, společníci od roku 2020 scháněli dary, které, placené soukromými osobami, měly financovat činnost výboru, jak uvádí Göttingenské státní zastupitelství. Takzvaný Korona Komité je platforma na internetu, kde se spochybňují, podle tedy NDR, německé veřejnoprávní televize, ochranná opatření proti koroně a kde se vyjadřují především odpůrci očkování a skeptici vůči koroně. 65-letý muž pobýval v posledních měsících v Mexiku. Minulý týden byl podle prokuratury deportován do Německa z důvodů souvisejících s cizineckým právem. Byl na něj vydán evropský zatykač, proto je nyní ve vyšetřovací vazbě. Rainer Fulmich byl již odsouzen za urážku a podněcování proti skupinám lidí. Takže vážení a milí posluchači, tohle byla poslední zpráva z dnešního zpravodajského pořadu Geopolitan. A já bych vás nyní, tedy pokud budete chtít, poprosil, abyste psali SMSky na telefonní číslo 734 807 379, což je nové číslo do studia, pokud máte nějaké dotazy nebo komentáře, anebo na toto číslo 734 807 379 můžete do studia klidně i zavolat a pokud máte nějaké nové poznatky, komentáře, otázky, dotazy, tak se samozřejmě i dotazovat. Tak, protože se mi víc zpráv pro dnešní vysílání nepodařilo připravit, vzhledem k tomu, že, jak jsem říkal, byl jsem na různých seminářích a besedách poslední dny dost často a samozřejmě několikrát Česká republika, Berlín a tak dále a tak dále. Takže tentokrát mi čas nedovolil připravit vám více věcí. Ale jednu věc vám ještě zajímavou říct můžu.
protože jsem projížděl do Německa a z Německa zpátky, tak hranice, alespoň co se týká hraničního přechodu směrem od Ústí nad Labem do Německa směrem na Drážďany, Černý les, tak hranice jsou uzavřené. Ano, česko-německá hranice Černý les je uzavřená. Tvoří se tam částečně i docela dost dlouhé kolony a v podstatě policie zatarasila tu dálnici do směrem na Drážďany na německé straně. Jedním pruhem svádí motorová vozidla na odpočívadlo, u kterého je tam i policejní stanice. Jsou tam stany, takové mobilní stany, a jsou tam kontrolována všechna projíždějící vozidla. Ne tedy pouze na Mátkově, ale skutečně všechna projíždějící vozidla, tak jak to bylo dříve, tak jsou zastavena, zkontrolována a puštěna dále. Jedinou výjimku snad oproti dobám minulým tvoří fakt, že policisté se na těch hranicích zaměřují zejména na dodávky a na nákladní vozidla. A to z toho důvodu, že aby se jim nedostávali na německé území ilegální imigranti proudící přes Českou republiku. K tomuto lze pouze dodat, že řidiči osobních vozidel tak většinou ti policisté jenom nahlídnou do vozidla a mávnou, ať jedou dál, aby se to tam zbytečně nezdržovalo. K tomu lze pouze dodat to, že se jedná o divadlo politické, protože přes Českou republiku těch ilegálních imigrantů do toho Německa proudí naprosté minimum, a to ve srovnání s ilegálními imigranty, kteří, jak si určitě vzpomínáte, se dostávají zejména do Itálie. Všichni víme, jak to dopadlo na Lampeduze. A tam by bylo potřeba, nebo tam je potřeba samozřejmě směřovat pozornost, protože tam ty přívaly ilegálních migrantů jdou do desítek až stovek tisíc osob. Namísto toho se tady rozjelo tedy, jak říkám, politické divadlo, kdy se tu demonstrativně uzavřely česko-německé hranice, kde ta propustnost nebo ten průnik ilegálních imigrantů z České republiky do Německa je v řádech jednotek nebo desítek, na rozdíl tedy od zmíněné Itálie, kde to jde opravdu do naprosto masových čísel. Skandální v tomto postupu je i skutečnost, že, jak jsme měli právě ve zprávách, že německá migrační politika je naprosto fatální, má naprosto fatální důsledky pro celou Evropu. Politika otevřené náruče a otevřených dveří už si vybírá svoji daň. Jak bylo zmíněno, tak se vyvlastňují a zabavují lidem v Německu byty, tedy nemovitosti. Samozřejmě to působí i další problémy, protože ten nedostatek místa, kam ty ilegální imigranty umisťovat, je v Německu už naprosto fatální a Němci je prostě zkrátka a dobře nemají kam dávat, když se to řekne tak jako neopatrně. Skutečně Němcům došly ubytovací kapacity a z toho důvodu jsou taky velké tlaky na to, aby se ti ilegální migranti přesouvali do dalších členských států Evropské unie. My jsme teď na řadě. Vít Rakušan, ministr vnitra, tak podepsal
ten globální pakt EU, já jsem ho četl, je to v podstatě takovej hybrid mezi globálním migračním paktem, pokud si na něj vzpomínáte z roku 2018, a mezi dublinskými dohodami. Díky tomuto paktu Evropské unie tak se Česká republika zavázala k tomu přijímat ilegální imigranty a samozřejmě se patřičně podle těch pravidel o ně starat. Když se bavíme o migraci, tak je zde ještě jedno zajímavé novum, které vlastně není nové, ale my jsme se ho nově dozvěděli teprve nedávno. Všichni jste jistě zaregistrovali ten obrovský tlak, který je nyní na ratifikaci Istanbulské úmluvy. Ta Istanbulská úmluva v sobě skrývá jedno, nebo ne jedno, ale tři body, které se týkají migrace a azylu. A to je věc, před kterou varovali kritici ratifikace Istanbulské úmluvy a která byla vyvracena, že to s azylem nemá nic společného. V roce 2021 Evropský soudní dvůr jasně uvedl, že, nebo rozhodl, že Evropská unie může Istanbulskou úmluvu částečně ratifikovat za všechny členské státy a dokonce, že k tomu není potřeba 100% shoda, ale pouze kvalifikovaná většina. Čímž Evropský soudní dvůr popřel právo veta členským státům. A dlouho se o tom mlčelo, já se přiznám, já jsem o tom taktéž vůbec nevěděl. Nicméně nyní, když tuším na konci října, vyšla zpráva, že tedy Evropská unie, nebo vlastně Evropský parlament ratifikoval za celou Evropskou unii, tedy Istanbulskou úmluvu, respektive její část, tak teprve potom jsem si dohledal ten výnos toho Evropského soudního dvora a poslouchejte velice pozorně, co v něm stojí. Já to přetlumočím vlastními slovy, aby to bylo každému srozumitelné. Tam se hovoří o dvou věcech. Za prvé, o tom, co jsem teď říkal, že není tedy potřeba ta 100% shoda, ale pouze kvalifikovaná většina, tedy popření práva veta. A za druhé, a to se týká právě té migrace, kdy Evropský soudní dvůr uznal, že je potřeba, aby všechny členské státy uznali migranty a nebo žadatele o azyl, ať jsem přesnější, takzvanou zásadu nenavracení. Co to znamená? Znamená to jednoduše skutečnost, že Evropský soudní dvůr tímto donutil všechny členské státy, aby vlastně pomocí této Istanbulské úmluvy, respektive částečné ratifikace, aby nemohli a nesměli migranty v podstatě deportovat. Jak vidíme, tak ty severské země, které byly jmenovány v jednom z těch příspěvků, si z toho moc velkou hlavu nedělají, i když tu Istanbulskou úmluvu mají ratifikovanou. A sami ty severské země se dohodly na postupech pro deportace ilegálních imigrantů zpět do svých zemí původu. Takže všechno jde, když se chce, jak je vidno, a když to jde na severu,
tak nevidím jediný důvod, proč by to nešlo i ve střední Evropě. Tak, vážení a milí posluchači, mluvil jsem dlouho, SMSka nepřišla žádná, telefon taky nezvonil, to nevadí, já vám ještě na konec jednou zopakuju, prosím, zapište si nové telefonní číslo do studia 734 807 379 734 807 379. Budu se na vás těšit v pátek a mně nezbývá už nic jiného, než vám popřát příjemný večer a příjemný a pěkný poslech dalších pořadů na Svobodném rádiu. Tak a než vám, než za minutku přepnu do dalšího studia, tak vám pustím na závěr nějakou hudbu. Mějte se hezky a naslyšenou.